V Příbrami a okolí působí celá řada nejrůznějších spolků a organizací. Ty se snaží v rámci své práce navštěvovat také senátor za Příbramsko Petr Štěpánek. Pro mě ten loňský rok byl velice příjemný v tom, že jsem se zapojil do několika spolků, s jinými jsem spolupracoval tady na Příbramsku, tak mezi ty nové, které jsem, řekněme, ochutnal a které se mi líbí a jsem mezi nimi rád, tak je Senior Point v Příbrami, kde s paní Černou je úžasná spolupráce. Je to neuvěřitelná dáma, která umí seniorům udělat pestrý život. Začal jsem docházet a moc si toho považuji do cechu příbramských horníků a hutníků. Tam se mi strašně líbí, jak udržují tradice. Ty tradice, které vlastně Příbram zviditelňují a kteří právě od té Příbramy jsou, to znamená to hornictví a hutnictví, tak tady velký poděkování, že se mohu spoluúčastnit. A samozřejmě i panu řediteli z Příbramské průmyslové školy poděkování, že se spolu podílí a vlastně i drží ten tradiční skok přes kůži, který je unikátem. Skoro bych řekl, že by to i stálo za zápis jako kulturní dědictví, protože si myslím, že takovejhle tradic zas tolik v té České republice nemáme, které jsou takhle výrazné a ojedinělé. Takže to jsou ty nové a samozřejmě pokračuju ve spolupráci v celém regionu s hasiči, protože to mám u srdíčka, s Bráčníky, taky bych řekl, velmi zajímavý spolek, který ty tradice udržuje a řekl bych velmi pečlivě a jejich schůze nebo jejich sněmy, tak to je pro mě vždycky svátek, tak tohle z toho si moc užívám. No a prakticky úplně nově, a to je taky bych skoro řekl, novinka toho loňského roku je, že s ohledem k mému vztahu k tradicím, tak jsem se i přidal k mysliveckým trubačům a už leckde po regionu jsem mohl myslivcům zahrát s kolegy trubači při jejich akcích. Z Příbrami Radek Ctibor.